Na planetě Zemi existuje negativní stav a jeho důsledky v aktivované, dominantní a pozemský život pronikající formě. Není zde nic, co není tak či onak zamořeno negativním stavem. Jak bylo přesně ukázáno v základech lidské duchovnosti, planeta Země a všichni lidé na ní jsou určeni negativnímu stavu za tímto specifickým účelem. Na druhé straně, nikde jinde ve stvoření neexistuje negativní stav ve stavu a procesu aktivace, dominance a proniknutí. Namísto toho existuje ve stavu nehybností, potencionality, upoutanosti, dřímoty, omezenosti a služebnosti dobrému a pozitivnímu účelu. Je jako zvíře uzavřené v kleci, které je ochočené a dobře kontrolováno, aniž by tu bylo jakékoliv nebezpečí, že vyrazí a kohokoliv zraní. Důvodem toho, že je potřeba uvědomění si negativního stavu po celém stvoření, je to, že opak dobra a pravdy musí být stále přítomný kdekoliv, aby se zachovala svoboda a nezávislost všech sentientních entit. Bez připomínání možnosti negativního bytí by neexistovala žádná opačná volba. To by porušilo základní princip soucna a bytí jakéhokoliv sentientního života. Princip volby přijmout nebo odmítnout nejvyššího a pozitivní stav. Jak by si jinak mohl jedinec vybrat něco odlišného od pozitivního stavu? Tedy aby veškeré stvoření mohlo mít konkrétní znalost všech důsledků negativního stavu. Byla planeta Země a její lidé pověřeni pro demonstraci těchto důsledků. Jak je zdůrazněno v základech lidské duchovnosti. Veškeré stvoření má neustálý prospěch z negativních zkušeností lidí na Zemi. Proto není pro negativní stav a proces nutné, aby byl aktivován a byl v dominantním rozpoložení kdekoliv jinde ve stvoření. Prospěch z této zkušenosti je samozřejmě k dispozici ve všech modalitách soucna a bytí a je také zachycen v diskrétních a simultánních úrovních synchronosti času a prostoru. Z tohoto důvodu je k dispozici pro poučení kdekoliv a ve všech časech ve stvoření od věčnosti do věčnosti bez výjimky. Takže lidé v různých časových cyklech, jak v absolutní minulosti i v absolutní budoucnosti, tak samozřejmě i v současnosti. Z hlediska lineárního časoprostorového kontinua. Ve všech dimenzích, úrovních, stupních, krocích, stavech a rozpoloženích jsou kvůli tomuto principu mít prospěch ze zkušeností z důsledků aktivovaného negativního stavu a procesu na planetě Zemi. Pro lepší pochopení pojetí diskrétnosti času viz poselství ze dne 20. dubna 1982. Jiný důležitý důvod, proč je negativní stav přítomen v potenciální formě kdekoliv ve stvoření. Ačkoliv není nikdy aktivován, je kvůli přirozenosti a struktuře univerza a sentientních entit. Nedostatek čehokoliv negativního může být pojímán pouze v absolutním stavu, kondici a procesu pozitivnosti. Jinými slovy pouze absolutní pozitivní stav a proces může být zcela osvobozen od čehokoliv negativního. Význam a obsah slov, absolutně pozitivní, označuje, že nic negativního nesmí a nemůže uvnitř tohoto existovat. Jinak by to už nebylo zcela absolutní a pozitivní. Ale absolutně pozitivní také znamená, že to nelze stvořit, ani to nemůže vzniknout. Neboť to musí vždy být a existovat bez jakéhokoliv času a prostoru, ale také v čase a prostoru odděleně od něj, jinak by to už nebylo absolutní. Takovýto absolutní pozitivní stav musí tudíž být nestvořen. Pouze nejvyšší je a může být v takovém rozpoložení, stavu a procesu. Z tohoto důvodu je pouze nejvyšší tím jedním, kdož je absolutně pozitivní, a proto bez čehokoliv negativního uvnitř sebe samé. Na druhé straně je vše ostatní ve stvoření stvořeno a pochází z absolutního. Vzhledem k této skutečnosti všechno ostatní stvořené a započaté nemůže být absolutní, ale pouze relativní k absolutním u. Přirozenost soucna pouze relativního v sobě zahrnuje možnost mít zkušenosti, které jsou rozdílné od absolutně pozitivního, odtud tudíž pochází možnost existence negativního stavu.
Cokoliv není z pozitivního stavu, není pozitivní, a tudíž je negativní. Nedostatek něčeho nezáleží na tom, co to je. Dává popud pro nastartování něčeho, co bude kompenzovat tento nedostatek. V tomto případě nedostatek zkušeností soucna v absolutním stavu, rozpoložení a procesu dává jedinci příležitost odstartovat opačný trend k takovému nedostatku. Odtud tudíž na úrovni hmoty vychází otázka, jaké to je být bez duchovnosti. Nebo co by se stalo, kdyby se život mohl vysvětlit z jakéhokoliv jiného zdroje než z nejvyššího, kdož je absolutně pozitivním. Důsledky takových otázek jsou rozsáhle popsány v knize Základy lidské duchovnosti. Protože však tato situace vznikla v relativním stavu. Včasnosti kontinua stvoření. Nemá a ani nemůže mít věčného trvání. Pouze to, co je započato v absolutním rozpoložení, stavu a procesu, má a musí mít věčné pokračování, protože to v sobě nese všechny atributy absolutna v relativním rozpoložení. Negativní stav nemá takovýto původ. Je to vedlejší účinek a důsledek něčeho, co samo o sobě vzniklo. Vznikl ve stavu, který vznikl. Tudíž, ačkoliv všechny stvořené sentientní entity Y musí věčně pokračovat dle své volby být relativními k absolutnímu, viz princip duchovní homogenity číslo 7, zjevený dne 3. a 4. dubna 1982. To neznamená, že jejich produkce musí mít také věčné pokračování. Vždyť negativní stav byl a je produkován z relativistické kondice. Nikdy nemůže mít původ v absolutně pozitivním. Tedy nemůže pokračovat do věčnosti ve své aktivované a dominantní formě. Jeho věčné pokračování je možné pouze jako potencialita vzhledem k tomu, co bylo řečeno výše. Jako volby a výsledek nedostatku zkušeností soucna v absolutním rozpoložení. Vzhledem k časné povaze aktivní a dominantní modality existence negativního stavu, musí jeho současná manifestace na Zemi někde skončit. Pointou zde je, že negativní stav ve svém aktivním a dominantním módu existence není ve své přirozené, normální a správné kondici. Jeho normální, pravá a přirozená kondice je být dřímající, zaražený a úslužný pozitivní kondici. Je to proto, že je myslitelný pouze prostřednictvím pozitivního. Nemůže existovat v sobě a sebou tak, jako pozitivní. Může existovat pouze zbytí a energie pozitivního. Cokoliv existuje v sobě a sebou, je vždy aktivní, dominantní a opravdu reálné. Proto jeho aktivace bude vždy nepřirozená, abnormální, umělá, nucená a vnucená, nemající v sobě a sebou žádnou věčnou budoucnost. Jeho existence je udržována pouze ukradeným principem života. Kvůli těmto faktorům je aktivovaný negativní stav v procesu stálého navracení se ke své počáteční, normální a přirozené kondici. Deaktivaci, dřímotě, zaražení a úslužnosti. Toto je rozpoložení negativního stavu, které existuje ve zbytku stvoření. V peklech a na planetě Zemi je situace jiná, protože je zde násilně aktivován a udržován v aktivované a dominantní modalitě vůlí a úmysly těch, kteří se načas stotožnili s ideami aktivního angažování se v produkci zlých skutků. V okamžiku, kdy zastaví produkci takovýchto ideí, negativní stav se přirozeně navrátí do původního stavu ke své původní a oprávněné kondici. Nyní tato nepřirozená situace negativního stavu způsobuje neustálé potíže, problémy a strasti těm, kteří ho udržují v aktivovaném a dominantním módu. Odměnou za aktivaci negativního stavu je pouze to, co je přirozeným důsledkem negativního stavu. Bída, potíže, problémy, pocit viny, úzkost, šílenství, bláznovství, nevědomé procesy, nevědomost a mnoho jiných podobných věcí, jejichž seznam je nekonečný. Z toho důvodu se v jednom časovém okamžiku lidé na planetě Zemi navrátí do své původní, normální, přirozené a správné kondice, kterou měli před pádem, zaraženosti, dřímoty a úslužnosti negativního stavu ve svých životech.
Negativní stav bude navrácen do svého kontrolovaného stavu, kam patří a kde bude ovládán, upoután, opanován a zkrocen, slouže obecnému blahu všech. Petr D. Francuch. Poselství z Nitra. 1996.